V kostele svatého Martina v Dolním Benešově započala šňůra adventních koncertů. Sérii tradičních koncertů zahájil od první adventní neděli místní pěvecký sbor. Cyklus adventních koncertů pořádáme v Dolním Benešově už dlouhou dobu, že je to vynikající tradice a krásný barokní kostelíček svatého Martina je k tomu úplně jakoby stvořen. V prvním adventním koncertu letošního roku se představil zdejší pěvecký sbor, to znamená Cypriána Lelka. S ním spoluúčinkovali ještě žáci základní školy v Hlučíně, základní umělecké školy a studenti Ostravské konzervatoře. To byli instrumentalisté a pak ještě si tento sbor pozval dva solisty a to je paní Olga Procházková ze Slezského divadla v Opavě a pan Boris Míček, který zároveň dirigent tohoto sboru. Průvodní slovo si vzal člen sboru pan Jindřich Koska. Klasická vážná hudba v prostorách kostela dostala vznešený nádech, což jen přidalo na vánoční atmosféře. Že je to tradice, svědčil vlastně plný kostel lidí, kteří se přišli podívat a vlastně potěšit se krásnou hudbou, která v kostele zazněla. Já doufám, že se to bude opakovat ještě i ty další tři adventní koncerty, které budou a že lidi nebudou jenom sedět doma a přijdou a vlastně načerpají tu atmosféru adventu a připraví se na ty Vánoce, aby si je mohli vychutnat plnými doušky. Po koncertě se nadšené publikum přesunulo na zdejší náměstí. Tam jej spolu s dalšími obyvateli čekalo nejen občerstvení k zahřátí. Po prvním adventním koncertu jsme zavedli ještě takovou tradici slavnostní rozsvícení vánočního stromu, což je tady na náměstí Cypriána Lelka. Jak vidíte, tady se schází vždycky velký počet lidí, protože to je taková krásná událost. A k tomu byla ještě krásnější, tak jsme si pozvali, mají různý název, ale to jsou dolnobenešovští trombonisté, kteří nacvičili skladby, které se hodí k tomuto slavnostnímu okamžiku. A samozřejmě ještě kromě toho si tady mohou lidé koupit svařené víno, slivovici, koláče. Nesmělo chybět ani tradiční a očekávané rozsvícení vánočního stromu. Letos máme asi 8-metrový smrk a dostali jsme ho od našeho dirigenta orchestru, pana Richarda Nováka, kterému už překážel, tak jsme využili jeho nabídky a postavili jsme ho dneska tady na náměstí. Zkusíme, budíš světlo a je. Obyvatelé Dolního Benešova si tak první adventní neděli užili doslova plnými doušky. Benešov je jak na Vánoce, tak na Silvestra vždycky plno lidí tady na náměstí. No je to dobře, že se sejdou, aspoň někde se mají důvod scházet, ne? Čím více jich přijde, tím lepší to je. Příjemné, před svátkama trošku něco takového. No mně se to líbí, protože se člověk zastaví a uvědomí si, že teď už by měl trošku sklidnit, jako konec roku. Takže asi bychom se to měli naprogramovat. Protože to člověku pomůže. Množství lidí, které tady přišlo, svědčí o tom, že je to čím dál žádanější akce a myslím si, že je to dobrá akce nejen pro děti, které jsou nadšení s tím stromem, ale i pro všechny lidi. Z Dolního Benešova Simona Janíková.